Zdravím vás, bratři a sestry vlivu. A vítám vás u dalšího kola našeho kvízu, a tentokrát u kola číslo 8. Ale než si položíme dnešní otázku, tak si musíme zodpovědět tu minulou. A správná odpověď je palírna Glenfiddich v roce 1969. Takže to byla odpověď na minulou otázku a teď vás čeká dnešní. Tohle trošku do historie zabrousí a otázka zní, který vládce Anglie a v jakém roce poprvé zavedl daň na whisky. Se odpovědi můžete psát opět zde do komentářů.